stanice Praha-Smíchov. Zvláštní vlak číslo 85 317 ze směru Madrid, Barcelona, Estacio de Franca, Porto, Perpignan, Nîmes, Avignon, Lyon, Dijon, Paříž Est, Épernay, Metzwil, Saarbrücken, Mannheim, Nürnberg Hauptbahnhof, Amberg, Schwandorf Hauptbahnhof, Furt im Wald, Domažlice státní hranice, Domažlice, Nýřany, Plzeň hlavní nádraží, Rokycany, Zdice, Beroun, Beroun Závodí a Rudná u Prahy, přijel k nástupišti číslo 2, kolej první. Vlak pokračuje směr Výhybna Praha-Vyšehrad, Praha hlavní nádraží, Praha Holešovice, Kralupy nad Vltavou, Ústí nad Labem hlavní nádraží, Děčín hlavní nádraží, Bad Schandau, Dresden Hauptbahnhof, Dresden Neustadt, Elsterwerda, Berlin Südkreuz, Berlin Hauptbahnhof Tief, Ludwigslust, Hamburg Hauptbahnhof, Hamburg Altona, Flensburg, Padborg, Tinglau, Redekruhe, Vojens, Vandrup, Kolding, Gebenhaven, Malmö, Göteborg a Oslo, pravidelný odjezd ve 22 hodin 18 minut.